Takže vítám vás u dalšího videa a dneska jsme po dlouhé době u hry, která se jmenuje Bullet League. Doufám, že vás to zaujalo, že jsem zase Bullet League vydal a že je zase zpátky tady. Určitě jste si všimli, že je tu strašně moc updateů, takže dnešní video bude trošku delší a doufám, že trošku zajímavější. Já jsem Bullet League nevydával kvůli tomu, že už mě to nebavilo, a za druhý kvůli tomu, že vlastně už tady nebylo co natáčet. Takže se podíváme, co všechno to je novýho. Začneme asi shopem, ten se úplně změnil. Je tu VIPčko, ale to jsme si vlastně v minulém videu ještě ukazovali. A teď se tady nově za coiny dají zase kupovat skiny, jako kdysi. A potom jsou tu nový charaktery. Je dostupný tenhle King of Necron. Je fakt ten nádherný skin. Potom je tu aimbot. Ty už tu kdysi ale byly, akorát tam byl skin. Byl to jakoby, co říct, byl to prostě bot, který po vás střílel a byla to vlastně normální postava ve hře. Když tak tady hodím nějaký obrázek a ukážem to. Zase tady přidali tohohle rusáka, který tu byl, ale potom ho odebrali a potom ho zase přidali. Potom tady přidali tohohle zvláštního rytíře. A potom tu přidali tady toho jednorožce, nebo nějakého koně s rotačákem. Tady přidali nějakého tohohle, ten skin nějakého kovboje, který vypadá mega dobře. Potom tady přidali tohle, takový smrťáka, ten není vůbec špatný. A potom tady přidali tohle, tady baron. Ten je reálně dobrý. No. A potom tady je volně udostupný tenhle Santa Perníček. No a to je z novinek asi všechno, vlastně ze skinu to je všechno. A potom tady přidali tady tenhle blok, toho takový velikonoční králíček, který kape. A já to už radši prosvištím, protože tady přidali tuhle hrobku k tomu Necronovi. Já už to prosvičtím, aby jsme se vrhli do hry. Tady je ten Sky, něco. To je ten smrťákovi, jako ty bloky. Podle mě se zlepšily s těma blokama, ty bloky vypadají reálně dobře. Líp. Tohle k tomu baronovi, ten taky vypadá dobře ten blok. Takový pěkný. A potom tady k takovému vládci času, to se nejsem jistý. Jestli jsem vám ho ukazoval, to je tady ten. A ten taky není špatný, ale nelíbí se mi. Moc se mě nelíbí. To je k němu. A potom tady k tomu kovbojovi, samozřejmě. No, teď se vrhneme na killpody. Tady je k tomu baronovi. Killpod. Tady je killpod k tomu smrťákovi. Tohle si nejsem jistý, k čemu je killpad, ale asi k tomu kovbojovi, asi, nejsem si úplně jistý, ale tady je Mr. Carrot, to je dobré, ten bych rád někdy získal, ne, tohle je k tomu kovbojovi, ten robotický kůň, a potom tady už jsou, jo, tady k tomu vládci času, nebo co to je. A potom, jo, ještě tady Necron Sword. No, a jinak už tady všechno takový, jako, co známe. Potom tady přidali nový, takový, jako, robůtky, který za váma lítají. Je to tohle. To dostanete za nějaký level v Battle Passu. A potom si tady můžete dokupovat ostatní B3-3. To taky není špatný. A potom tohohle, Santiel. Mně se líbí osobně ten základní, tyhle dva se mně už nelíbí moc. Trošku tenhle je pěkný, ale tenhle je hezčí. A potom, dámy a pánové, tady zase
konečně dali zpátky emoty, který, pokud si pamatujete, pokud tenhle kanál sledujete dlouho, tak když jsme hráli Bullet Legii opravdu aktivně, tak tady byly emoty a ty tady strašně dlouhou dobu je odebrali. Myslel jsem si, že chtějí přidat nový, nebo že je odebrali kudy nějaký bubu, který vymašel, ale byly tady jako ty nějaký základní tady, ale teď si můžete editovat zase a můžete si je tady kupovat. Já jsem si koupil nějaký základní, myslím, že tady ani jako žádné nepřidali. Možná ten Knife, ale ten spíš ne, ten tady už byl. Tohle všechno už tady bylo a my se vrhneme do hry. Tam je taky pár novinek ve hře, určitě. Není to zase jen holá hra a já už to nebudu zdržovat a ozvu se vám až ve hře. Lidi, tak jsme ve hře, konečně. Když si seberu zbraň, je tu hodně novinek ve hře. Můžete takhle jenom fajtit holou rukou. Takhle mlátit, je to docela silný, dělá to velký knockback. Jen je to úplně na hovno. Máte trošku jako nepokojující novinka, jsou vlastně tyhle jenom dva sloty. Tady máte dva speciální sloty na healy a na shieldy. A potom tady si to můžeme vlastně převíst, je double jump. Vidíte, takhle vyskočím normálně. Takhle vyskočím dvojitě. Je to dobrá věc, je to... Vidíte, že jsem jakoby... Kdyby už padal a že jsem se vlastně zachránil tím double jumpem. Je to dobrá věc, ale máte tam nějakou neviditelnou staminu, která prostě, kterou by tady mohli jako někdo udělat nad hordbar, nad slotem, že by tady mohli prostě ukázat, kolik té staminy máte. Protože já jak to nevím, tak prostě chci double jumpovat skoro furt. No. A my se pokusíme tuhle hru vyhrát. Taky tady nová funkčnost granátů normálních. To si můžeme ukázat. Tady, když vezmu granát a hodím ho, tak hnedka vyboukne. Což předtím se jakoby zakutálo, bylo to podle mě lepší, že se jako zakutálo a myslel se pro ty lidi. Že se jako zakutálo a potom vybouk, že teď vyboukne hnedka, když ho hodíte. Já granáty moc nepoužívám a je mi to celkem fuk. Potom tady přidali novou zbraň, ale to jsem vlastně už ukazoval, pardon. Já jsem, jak dlouho nevydáváte video Bullet Legii a nevíte, jaký update přidali a jaký ne, tak jste celkem zmatený. Hele, to je to, že noklej, počkat, já hraju Squardy, já jsem si to nevšim, já hraju Squardy sám, aha, tak já hraju Squardy, to nevadí, aspoň ta hra pro mě trošku těší, no, tak jsem se už posral, no, tak jsem omylem si dal Squardy, to nevadí, já jsem je včera chvilku hrál, takže kvůli tomu, tak si dáme normální slova, jsem si říkal, proč tak dlouho čekám. Jsou tu nové questy, ty taky nevím, jestli jsem ukazoval v minulém videu, ale jestli se budu trošku opakovat, tak se omlouvám, ale já si nepamatuju, co jsem říkal v minulém videu a co jsem říkal v tom videu, takže asi tak jo, takže tohle je asi z těch updateů všechno, trošku pozměňovali mapu, ale takže někde přidali takový ty, takhle můžete hitovat hráče, jo, rukou. Yes, tohle byl nádherný kill a prostě můžete teď hitovat hráče rukou, celkem to odhodí, ale na to jako je to spíš na takový jako začátek, i když fakt nemáte žádný zbraň a přiběhne k vám hráč, to ne. Prostě když, ale jako třeba místo brokády, když máte rádi brokády
a rádi odhazujete hráče brokádou, tak se to jako nehodí podle mě. Je furt je lepší ta brokáda než tohle. A jo, Bulls lidi je zpátky vlastně. Trošku jsem rád, že to je asi vidět, že vlastně mám nějaký skin, že jsem nechtěl začít úplně od spodu, abyste sledovali asi ty začátky, takže jak přidávali postupně ty update, tak to mazalo účty a mě to strašně škalo, ale je to naštěstí už v pořádku, no. A já tady, tam je nějaký tady klíč, ne? Ano, trošku jsme to spletli. Jo, takhle to má vypadat. Mrtvej tejpek je dobrý tejpek, to si pamatujte. A nikoho našel. Byl tady chvilku střih, protože to nikoho právě nemohl najít. A je to aimbot, ten nový skill. Prdele, ale to potřebuji prostě napít. Tak. Doufám, že mě někdo pozval na skleničku, že jsem tady nesedl sám, ale já se seděl, budu mě nazvat kamarády, hahaha. Vy jste lzí. Panoušci, musíte mě dát like, aby se mě utěšili. A odběr a zvoneček, ale mně stačí ten like. Je to zadarmo. Počkej, jedu potom inbotovi. Říká se si, že toho je moc. Jo, to je moc. Já poznám, nice, já jsem jenom chtěl podívat, jestli nedostane rotačák, to by bylo celkem v prdeli, jako. Protože rotačák má, jako mám ho rád, to je bezpodmínečný, ale jen když ho mám já. A teď jsem umřel. OK, myslím si, že pro tohle by to mohlo stačit. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. Ještě vidíme i další videa. Třeba z Bullet Legy, třeba z něčeho jiného. A zatím čus.